děvčata, dobrý den, posaďte se. Tak, dneska vás naučím něco zajímavého. Alkoholy. Ne, Vašku, alkoholy ne, ty si necháme až na sextu. Tak, no, na opakování bych vám mohl ukázat nějaký příklad s hvězdičkou. Ale ty jsou mládeži nepřístupné. Ale vám už bylo 15, ne? Tak, vyčíslete rovnici a já mezi tím zapíšu do třídnice. Tak, kdo chybí? Marková, no, co by tady taky dělala? Máte někdo nějaké omluvné listí? Pekalo, tady vidím absenci z 10. března. Ale já jsem ji nemohl donést, protože jsem byl redaktor a pak jsem chyběl a pomůžete? Pekalo, to mě nezajímá, jako si to dones. Letavka. Dobrý den, já jsem mluvám, já jsem přišel pozdě. No, nepovídej. Proč jdeš pozdě? Víte, mezi mým domem a školou je takový most a tam kamion a bylo velmi těžké ho obejít. A to ti trvalo tak dlouho? Jsem ho musel obejít, ne? Letavko, sedni si, jdeme dělat chemii. Tak, jak jste vyčíslili tuhle rovnici? Tady je 2, že? A pane sore, nemá být ta šipka i naopak? Myslíš jako takhle? Jo. Jako jo. Jako může to tak být, dobré, ale spíš je to takhle. Jo, tak trošku. To skloní. No tak. Co bychom tady dneska řekli? Co nového v historii? Včera byla nově cvičková a dneska musím říct, pane sore, mohli bychom jít dříve na oběd? Tady se někdo obtěžoval jsme za tabuli. To už jsem dlouho neviděl. Tak, kam zmizel templářský poklad? Já se tu občas tak dívám na to hřiště. A to by vám nedovolil kopat. Dobrý den, já se omlouvám, já jsem... Kdo by nám tady dneska něco řekl? Třeba začala Pustějovská. Pustějovská chybí. Tak Pustějovská, kde jste? Kde to vás Pustějovská? Cože, jo tak. Tak třeba slyšel Marková. Já jsem byla minulé. To nevadí, pojďte. Tak.
že jste příslušníci šlechty a byl vám přislíben ústupek s názvem Augsburský mír. Kdy k této události došlo? Nevím. Dobře, za 5 slečna Marková, sednout. Tak, kdo další? Třeba pan Letavka. Taky nevíte. A to další koule. A co mistr Piškvorka? Ale my jsme minule hrali šachy. Víte? Nevíme. Taky neví. To je další 5. Tak kdo by ještě mohl? Slečna Vrbová. Augsburský mír byl nastolen roku 1555. Země byla rozdělena podle zásady koho půda, toho víra. Výborně, 1. To je jedna z Zimmermanových metod. Učit názorně a nechat žáky, ať si studovanou látku vyzkouší. Augsburský mír byl uzavřen roku 1555. To bude pro dnešek všechno. Takže Petáková strana 144, Cvičík 39 a Nejrůměrný. kdo nemá učebnici? Děcka, ale to je s vámi jak noty na buben. Tak si pište, jak budu diktovat. Máme čtverec se stranou délky A7 na 2 cm. Do něho je vepsán menší čtverec poloviční úhlopříčko. Děcka, co je tady za rozdíl? Pane Co se Řiko, dneska děje? prosím vás, já to nechápu. Co je tam to za symbol? Taková to zem. To? No, Ne, dvojka. já tomu nerozumím. Vašku, ale matematik musí zvládat chaos. Takže pokračujeme dále. A do něho je vepsán menší čtverec poloviční úhlopříčko. Prosím. No víte, že já si některé výroky nemohu dovolit, ale je to někdy líto. No, takže Zlatička, zavřete pusinky a budeme pokračovat, ano? Tak, snažíme se čtverce. Eličko, já se omlouvám. Ano, dobře. Prostě jsme ještě strašně pozadu. A je to nutné? Je to nutné, Eličko, prosím. No dobře, Petře. Stejně za to, Jsi to ty. Letavko, ty jsi to mi chtěl zabít. Vy si myslíte, že jste letavka? Posiluje to, posiluje. Ale za 20 let z toho bude blátíčko. A víte, co Já zůstane? mám čtvrtou, tak na shledanou ve čtvrtek se Protože vy jste prostě letavka. Tak jo, jste frajer? Kdo je tady frajer? Pane profesore, čeština. Ale Brubová. Vy se na mě znáte. Vy se na mě vždycky tak znám. Vždycky mě tak blbě koukáte. Dámy a pánové, děkuji vám, posaďte se, musíme probírat, jsme strašně je, huje, daří se, to je kolem pracovní sílu. Já to znám, to je matematika, to je jednoduchý švec, pokud menší, to se tak značuje, že jo, Vrbová, je to tak? Čeština. Vrbová. No, dobře. Smážeme tabuli, jdeme probírat, pan učitel zapíše. Služba mi hlas. Pustí mě, proč to chcete? Dobře, sedněte, smládu z vládu. Právě. Služba mi hlásí absenci. Letavka, Nikity, Dodečová. Ale já jsem tady. No to pro mě je to šuměnka.
Řekněte nějaké číslo, Vrubová. Řekněte číslo. 9? Ententíky, dva špalci, nikitin, kde k tabuli, Víte co, mě to nezajímá. Děcka, kde jsme to skončili? Jo, Vítězslav Nezval. Známá osoba české literatury. Narodil se v Brně, studoval tam právnickou fakultu, pak ho vyhodili, nebo ji možná nedostudoval, nedostudoval nebo odešel. Zbytečné nevím, to si pamatuje Měrka takové bylo. Kdo zkouší přísně, kdo neskouší. Dobře, čeština. Vítězslav Nezval, jedna z nejznámějších, a nemám příklad. Jedna z nejznámějších básniček, Bohem a Šáteček. Známá, všichni známe, všichni jsme četli. Mám tady ukázku, pan učitel přinesl knížku, ale to je poměrně nová knížka, to je z nějakého roku 1860. Toho možná budou ještě tak 3 kusy na světě, takže nic. Pekalo nebudeme rušit, Pekala spí, co by ho taky pan učitel rušil. Pekalo, přečtete ukázku. Tiše, pan učitel a Pekala čte ukázku. Krásné a bylo toho dost. Bohem, a kdybychom si příště schůzku spolu dali, možná, že nepřijde, že přijde jiný host. S Bohem, a bylo-li to všechno naposledy, tím hůře mé naděje, nic vám už nezbude. Chceme se setkat, neučme se na čtvrty. S Bohem a Šáteček.